Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný, možná na hodně místech ještě slunečný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Zdravím vás všechny a zdravím i Jirku Froňka po Skypeu. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj, hezký, no, večer, no, vypadá to jak odpoledne, takže hezký podvečer. Jo, my jsme rádi, když to počasí, když je takhle krásný po tak dlouhý době, ta zima byla hrozná, no, ani ne tak studená, ale tmavá a prostě nepříjemná, takže jsme rádi, že je krásný počasí. Než se pustíme do dnešních témat, tak já jen zopakuji telefonní číslo do studia pro naše posluchače. 608 065 958. Vážení a milí posluchači, můžete posílat SMSky po celou dobu trvání našeho pořadu. Můžete samozřejmě v druhé polovině pořadu po přestávce na toto číslo i volat. My se budeme na vaše telefonáty i SMSky těšit. A já vás jenom poprosím, abyste využili skutečně tu možnost telefonickou a volali v podstatě po přestávce, protože se nám tady ve studiu velmi často stává, že nám voláte například jenom 3 minuty před koncem vysílání. A to už je opravdu velice pozdě tím, že já musím potom předávat samozřejmě vysílání do dalšího studia. Takže vás poprosím, využijte skutečně ten čas. Tak, než se dostaneme ale k těm tématům dnešním, tak já mám takovou zajímavou zprávu. Představte si, že mi včera přišel e-mail ze CNN Prima News a já jsem dostal včera pozvání do této televize, do jednoho pořadu, myslím, že s paní Wolfovou. Já jsem to nestih, protože samozřejmě já jsem ten e-mail otevřel až pozdě. Oni chtěli, aby jsem se toho zúčastnil někde, já nevím, od 9:30 od večera, ale já jsem jim odpovídal v 6 večer, takže to nebylo možné. Ale je vidět, že se opravdu ledy hýbou, a že ta situace teď, alespoň co se týče toho šíleného zákona manželství pro všechny a ratifikace Istanbulské úmluvy a tak dále, tak že to skutečně hýbe i tím mediálním prostorem. No, sice to není dneska úplně naše téma, protože jsme ho, nebo není to naše téma jako hlavní, protože jsme to rozebírali minulý týden hodně, ale já si přeci jen dovolím pár takových poznatků. Dneska v poslanecké sněmovně se opět projednávalo, nebo probíhalo to prvé čtení manželství pro všechny. Opět nedošlo k hlasování, protože to nestihli poslanci a poslankyně. A to další projednávání se tedy přesouvá na 13. června na úterý, takže uvidíme. Za druhé, já jsem teďkon díky teda Tomio Okamurovi, předsedovi SPD, narazil na velmi zajímavý podcast, který natočil pan aktivista Stupka, LGBT, s jakýmisi dvěma slečnami. Vypráví tam své bohaté sexuální zážitky. Já jsem se tomu teda smál, jo, ale já jsem se tomu nesmál proto, proč jakože to vyprávěl, ale hlavně z toho důvodu, že pan Stupka je poradce pana premiéra Fialy. Takže já vám doporučím, tedy pokud chcete mít ten úplný obraz toho, kdo premiéru Fialovi radí, tak abyste si tento podcast vyhledali. Počkejte, já se musím podívat, jak se to jmenuje.
Já si to najdu. Protože to je opravdu teda síla. To jsou ty evropské hodnoty. Jako já samozřejmě nejsem puritán, nebo tak jo, ale od člověka, který radí premiéru Fialovi a v podstatě tady na podcastu českepodcasty.cz s názvem Vyhonit ďábla, tedy se svěřuje jaksi se svými nejintimnějšími záležitostmi. Tak to teda jako si myslím, že takové hodnoty do vysoké politiky nepatří. Ale posuďte si to sami, no. Jako já jsem, jak říkám, jako to, myslím, že pornoherec Janda, to je teda velice slabý odvar proti tomuhlec tomu. Takže to je jenom k týhlectý věci. No a jinak pan Stupka byl s delegací, nebo jezdí na zahraniční delegace a tak dále, takže no nemám na to slov. Tak, ale jako většina občanů si to zvolila, jo, což je teda naprosto jako skandální z mýho pohledu, ale tak já nevím, Jirko, asi jsme už moc starý, nebo já nevím. Já taky nevím, jo. Já se furt jakoby nedokážu tak nějak smířit s tím panoptikem, jo, co prostě jakoby vládne a tak nějak tvoří tu ideologii vlastně našeho státu, jo, protože oni působí, že jo, působí na nás, působí na další generace, jo, a když prostě je to parta, řekněme, zvrhlíků, jo, který v podstatě nemají žádný zábrany a tak dále, tak vlastně ukazují těm novým generacím, která by se asi mohli chovat. Jo. A když se podíváme jenom do řeporyjí, jo, na starostu, jo, který v podstatě jakoby veřejně na těch sociálních sítích nebo v médiích nebo kdekoliv prostě jinde se prezentuje tak, jak se prezentuje. Jo, a to vůbec o tom nemusíme se bavit. Jo, jestli to má nějakou úroveň, nebo jestli je to v pořádku, jestli je to legální a tak dále. Ale prostě ten jeho způsob, jo, komunikace, chování, jo, je naprosto skandální. Jo. Nevím, asi jsme moc jako konzervativní, ale já bych řekl, že spíš jsme normální. Jo, očekáváme nějakou slušnost, a především od nějakých reprezentantů. Jo, a jak místní samosprávy, že jo, tak i ty státní správy. Jo, to prostě by mělo být. Jo, jo, stejně tak jako k soudu. Prostě nepřijde soudce v kraťasech a v žabkách, aby dal někomu, já nevím, 10 let za vraždu. Jo. Prostě by to nepůsobilo úplně. Jo, prostě nepůsobí to. No, já nevím. Na to není snad ani co říct. Jo. Ale ty jsi říkal vlastně o těch indicích, tak vlastně je fakt, že jsme to nedokončili, to poslední vysílání, co jsme měli společný taky, jo, Ano. jak se v té Praze vlastně generovali, v uvozovkách generovali děti, kdy zákazníci vlastně ze zahraničí, tak si domluvili s nějakou ukrajinskou firmou, která dělá děti na klíč, jo, na klíč, to je to správné slovo. V podstatě bez starostí stačí jenom zaplatit, vybrat si asi mámu nějakou, jo, oni tam dodají, pak porodí, pražský magistrát nebo vůbec jako veřejná správa u nás, že jo, no tak to dítě zapíše bez matky, no taťulda, který si s druhým taťuldou nechali vyrobit dítě, no tak ho zapíšou si jako otce a frnk do letadla a jsou doma. Jo, a nikdo neví a nikdo nepátrá, jestli to je člověk normální nebo není normální, je solventní, není solventní, dokáže se o to dítě postarat, nebo si ho koupil jako křečka, protože šel kolem z Verimexu, tak si ho prostě koupil, že se mu líbí, jo, a co za týden, za 14 dní, nebude se mu líbit, nebo, jo, rozumíš, jo, to jsou prostě strašně velký problémy, který na
tohleto téma jako globálně jsou prostě navázaný. Jo? A bez toho nelze tady se bavit o nějakých manželstvích pro všechny a kde jaký věci. Jo? Řeší se podle mě marginálnosti, ale ty zásadní problémy, které s tímhle úzce souvisí, tak v podstatě nikdo vůbec neřeší. Jo? A i když takováhle ukrajinská klinika fungovala v Praze, tak vlastně doteďka, a sami i v mainstreamu o tom píšou, že doteďka nebyli schopní legislativně tomuhle nijak zabránit. Jo, je, to tak, jak, to, je to tak, jak ty říkáš, já to jenom doplním, protože my se v týhle, ano, my se v týhle cti, no, ono je a není, jo. My bohužel se pohybujeme tady v těch otázkách v takzvaný šedý zóně. Teď je samozřejmě... teď se diskutuje taky hodně na parlamentní úrovni o zákoně, který by zakazoval surogátní mateřství, nebo by ho nějak ne úplně zakázal, ale prostě velice by ho legislativně omezil a tak dále, protože ta problematika je dána. Samozřejmě určitý zákony, kterými tady máme, abych to řekl srozumitelně, tak ten obchod s dětmi touto formou zakazují. Ale jsou prostě různý právní kličky, díky kterým to lze dělat a děje se to. Ale neděje se to v tak velký míře, jako se to děje například v Holandsku nebo v Belgii, a to z toho důvodu, že to není u nás plně legalizované. V momentě, kdy se manželství pro všechny uzákoní, tak toto se naprosto legalizuje. A Česká republika, to znovu zopakuji velmi důrazně, se stane evropskou největší výrobnou dětí na zakázku v celé Evropě, protože bude nejlevnější. Ten zákon homosexuálům přiznává právo adoptovat děti pořízené nebo počaté umělým oplodněním. V tom zákoně to je. Paní Richterová, paní poslankyně Richterová lhala v České televizi, když říkala, že to tam není. Zopakovali to včera nebo dneska, to zaznělo i v poslanecké sněmovně. Takže tohleto je ale jenom jedna z věcí. Druhá věc je ta šílená progrese, a já mám tady, než se dostaneme ke Green Dealu a dalším věcem, tak já mám tady jenom takovou kratičkou zprávu z Německa, abyste věděli, že pokud necháme projít to manželství pro všechny, takže nás čekají obrovské problémy do budoucna, protože to přináší jenom problémy a budeme se muset těmhle těm věcem věnovat i do budoucna, pokud si většinová společnost bude chtít ochránit svoje vlastní děti. Teď mě dobře poslouchejte. Protože v Německu platí standardně zákon, kde... nebo je tam uzákoněno, že majitel nemovitosti nebo provozovatel a podobně může dát prostě člověku, který se nepatřičně nebo nevhodně chová nebo způsobuje problémy na tom daném místě, zákaz vstupu nebo zákaz vůbec pohybu v té nemovitosti, třeba v restauraci nebo kdekoliv. Jmenuje se to Hausverbot. A teďkon, jak jsem zmínil, tak v Německu chtějí narychlo, protože tam jsou samozřejmě dopředu tady v těch LGBT, genderových a dalších věcech, tak tam chtějí teďkon schválit Selbstbestimmungsgesetz, neboli zákon o sebeurčení, o tom jsme se taky bavili. To je zákon, podle kterého si úředně můžou vlastně děti nebo lidé od věku 0 až do konce života jednou za rok měnit úředně, tedy pohlaví. No a samozřejmě strana zelených, což je ekvivalentem Pirátů u nás, tak ti nyní opět šíleně zasahují do rodinného práva, což odsuzuje samozřejmě německá AfD.
protože tenhle ten zákon o sebeurčení zasazuje sekeru do základu rodiny. Zmocněnec pro queer nebo pro homosexuály, spolkový vlády Sven Lehmann ze Zelených požaduje mimo jiné zmírnění finančních sankcí pro příbuzné, kteří uvedou pohlaví takzvaného transpersonálního příbuzného. Říkat máma a táta by se tak v Německu mohlo v budoucnu pěkně prodražit. No a ve svém vyjádření k návrhu takzvaného zákona o sebeurčení požaduje tento queer zmocněnec spolkové vlády vyškrtnutí zmínky o právu na bydlení v souvislosti s ženskými saunami a ženskými fitness studii a konfrontací s biologickými muži v nich. Současně požaduje usnadnění finančních sankcí pro příbuzné, kteří uvedou pohlaví takzvaného transpersonálního příbuzného. Říkat tedy máma a táta by se tak v Německu mohlo, jak jsem říkal, prodražit. A dobře to vysvětlil mluvčí pro rodinnou politiku parlamentní frakce AfD Martin Reichardt. Já ho odcituju. Protirodinný a protiženský charakter svévolného zákona o změně pohlaví aktem, který nese zavádějící název Zákon o sebeurčení, nabývá stále absurdnějších podob. Je demaskující, když státní tajemník Zelených chce nechat zpřísnit návrh zákona v tom smyslu, že má být odstraněna zmínka o právu na bydlení v ženských nebo pobytu v ženských tělocvičnách a ženských saunách, protože obsahuje ducha nedůvěry vůči takzvaným trans lidem. Lehmann zde jasně ukazuje, že nebere vážně obavy žen z konfrontace s biologickými muži v ženských saunách. Tím, že chce zakázat pojmenování biologického pohlaví takzvaným trans lidem příbuzným, zasahuje do základu rodiny a zpochybňuje právo dětí mít matku a otce. To vše už nemůže být překonáno v absurditě a vzdálenosti od pravdy. Duch, ve kterém se nese tedy ten zákaz strany Zelených v rámci spolkové vlády, zatíná sekeru do základu rodiny prostřednictvím svévolného zákona o sebeurčení, který rozhodně tedy AfD odmítá. Parlamentní frakce AfD se potom zasazuje o práva obou pohlaví a staví se proti misogynní politice popírání obou biologických pohlaví. Také se zasazuje o rodinu a právo dětí mít otce a matku a právo dětí říkat jim máma a táta. To druhé by již v Německu nemohlo být z vůle státního tajemníka Zelených z Svena Lehmana samozřejmostí. Ve Spojených státech amerických jsou případy, a je jich mnoho, kdy díky těmto transgenderovým nesmyslům pronikají samozřejmě muži, biologičtí muži, kteří se prohlašují za ženy, právě do ženských šaten, na ženské toalety, pronikají do ženského sportu a tak dále a tak dále. Dneska jsem narazil na další článek, kde trans žena, biologický muž, znásilnil malou holčičku ve škole, na toaletě. Tenhle případ není ojedinělý, podobné případy se prostě dějí a proto se v některých těch státech teď ta legislativa ne vrací zpátky, ale přijímají se zákony, které tomuhle tomu zamezují a které toto v podstatě zneplatňují. Proto já říkám, zastavme tuhletu šílenou progresi hned na začátku, ať se tomu nemusíme do budoucna věnovat, ať to nemusíme do budoucna řešit, protože my žijeme v době, kde na tyhle ty naprosto zbytečný nesmysly prostě není čas. Teď se na nás valí a navalila spousta jiných důležitějších problémů a my máme možnost a šanci nyní ukončit tyhle ty kulturní války, které nám všem jen a pouze otravují život a jsou neskutečně taky drahé,
protože ty neziskovky to nedělají zadarmo. To všichni víme. Takže zákon o sebeurčení, tedy úřední změna pohlaví, vymazání biologických rozdílů mezi mužem a ženou. Vidíte, že ve sousedním Německu tak skutečně taky tlačí na pilu. U nás chtějí do prázdnin protlačit manželství pro všechny. V Německu už o krok dál, tedy ten Selbstbestimmungsgesetz, plus ještě tam mají na stole taky Verantwortungsgemeinschaft, což je další institut manželství, o tom jsme se taky bavili. Je to institut svazku zodpovědnosti, do kterého by mohli vstupovat lidé, kteří bez ohledu na počet, bez ohledu na sexuální orientaci a dokonce i v přímé rodové linii. Je to neuvěřitelné, ale bohužel ta progrese taková bude. Takže pokud máte vy, co nás posloucháte, všichni možnost nějakým způsobem tlačit na poslance, tlačit prostě na ty zákonodárce, tak na ně tlačte, protože buď to teď schodíme, anebo se do budoucna budeme muset zabývat takovýmito naprosto zbytečnými, já bych řekl až perverzními věcmi. Tak, to je k tomuhle tomu tématu. Ups, my jsme nad něm strávili, Jirko, skoro půl hodiny a to jsem to chtěl vzít jen okrajově. Ono hlavně okrajově. Já se vrátím zase k tomu tématu, jo, protože my do budoucna už nebudeme schopní to zastavit a vyřešit. Ne, jo? Ne. To je důležité. Ne, že se tím budeme zabývat. Dobrý, my se tím budeme zabývat pořád. Jo, ale tady jde o to, že prostě se to rozjede do takové fáze, že už nebude moci jakoby cesty zpět, jo. To je stejný, jako kdyby se zlegalizovalo, já nevím, vraždění lidí na týden, no tak by se všichni vesele začali vraždit tady na ulici. A kdyby pak někdo přišel a řekl, hele, víte co, já jsem si to rozmyslel, tak toho nechme. No tak to už samozřejmě z logiky věci už prostě zastavit nejde. Jo, je to takový blbej příměr, já to chápu, možná extrémní, ale prostě je to tak a můžete si tam dát jakoukoliv jinou věc. Jo? Prostě pokud se něco zlegalizuje, řekne se ano, takhle je to možný, takhle to jde, tak málo kdy už ta věc jako taková se dá prostě zastavit. Takže v budoucnu prostě tohleto zastavit už nelze. No, pak se budou muset dělat různý zákony, který prostě vždycky, když se objeví problém a že těch problémů bude spousta, ať je to prostě, já to řeknu natvrdo, mrzačení dětí blokátorama puberty až po transoperace a podobně, což se taky v USA děje a nejenom tam, i ve Velké Británii, v Kanadě, i v Austrálii, kde se proti tomu bouří lidi teďkon hodně, proto došlo k tomu velkému bojkotu těch korporací, které teď propagovali nebo propagují ty LGBT v oblečení a pro děti, protože těm lidem došlo, že těmhle těm neziskovkářům a těm radikálním aktivistům vůbec nejde o ty menšiny. Jim jde pouze o tu ideologii a jde jim o děti. Jde jim o vaše děti. Oni se jich chtějí ideologicky zmocnit. Prostě to už je naprosto evidentní a jasný. A je na každém, kdo ty děti má, aby se proti tomu postavil, anebo se přidal na stranu těch progresivních rodičů, kteří v 6 letech, když mají dítě v 6 letech, tak mu řeknou, jo chlapče, tak ty si hraješ s panenkama, tak šup do tebe blokátorky puberty, šup do tebe tady nějaký prostě nějakou chemii, šup, hned tě odvedeme tady do nějaký transkliniky, kde ti pomůžou a je to. Bohužel toto se v té Americe hlavně skutečně děje a přeteklo to. Takže tohleto já nechci to do budoucna vůbec tady nějakým způsobem řešit. Tak, ale pojďme se vrátit zpátky teďkon k té AFD, protože ta je docela teďkon v úzkém spojení s SPD. On tady byl, tuším, za AFD Bystroň, poslanec Bystroň, a v Německu na rozdíl od České republiky probíhá zajímavý vývoj politický, co se týče zejména politiky Green Dealu. Dobře poslouchejte.
AFD je totiž veřejností dnes již vnímána jako protipol zejména strany zelených. A Beatrix von Storchová, což je místopředsedkyně AFD, tak se k tomu vyjádřila tak, že chceme i nadále využívat uhlí, ropu a plyn jako zdroje energie. No a AFD je tedy občany stále více vnímána jako protimodel k zeleným a v průzkumech těží z chyb vládní koalice. Vládní strany a CDU-CSU jsou z toho zoufalí, protože AFD prostě brutálně stoupají preference. Ti, kdo pozorně sledují mediální prostředí, tak registrují, že se mezi Unií a vládními stranami šíří neklid a obavy. Obávají se silného nárůstu souhlasu obyvatel s požadavky AFD a je to proto, že stále více občanů nesouhlasí s politikou spolkový vlády. AFD je totiž jedinou skutečnou opoziční stranou, neboť muž společnosti BlackRock Friedrich Merz z CDU, ten vlastně vystřídal Merklovou, tak stále koketuje s koalicí, kde jsou i ti zelení. No a především je AFD proti tomu, aby se ochrana klimatu stala parametrem všech důležitých rozhodnutí pro budoucnost. Beatrix von Storchová dala jasně najevo, že AFD je proti plánům ministra hospodářství Roberta Habecka v oblasti vytápění. Přímo řekla, že chceme i nadále využívat ropu a plyn jako zdroje energie a nechceme odstavovat zatím uhelné elektrárny. A přinesl o tom příspěvek nebo článek i Berliner Morgenpost. No a AFD tak konkrétně řeší obavy občanů, kteří musí trpět pod ideologií trafikantských stran a jejich politických rozhodnutí. Bydlení, potraviny a všechno je v Německu taktéž stále dražší a dražší a lidé tam skutečně už přestávají důvěřovat těm tradičním politickým stranám. Podle průzkumu například je většina občanů taky proti zrušení benzínových a naftových aut, což Brusel a Berlín naprosto ignorují. Většina občanů je taky, nebo byla proti odstavení zbývajících jaderných elektráren. To spolková vláda taky naprosto odignorovala. No a naprostá většina lidí je taky proti plánům Roberta Habecka vlastně provést tu reformu toho vytápění. A tahle ta politika vedla právě k tomu, že jedinou možností, jak tohle šílenství zastavit, tak je obrátit se právě na AFD. A teď je moje otázka. Proč v Německu politická strana opoziční, která v podstatě jasně deklaruje přímý opak toho, co prosazují vládní strany a v podstatě to i částečně podporuje opoziční strana CDU-CSU, tak v tom Německu se k té opoziční AFD teda přidávají lidé, protože už cítí, že opravdu přes jinou politickou stranu cesta nevede. A proč u nás v České republice, teď se bavím pouze o parlamentních stranách, proč u nás v České republice je to prostě zatím tak, že sice ano, ty vládní strany ztratily nebo ztrácejí v těch preferencích, ale ti lidé se pořád mísí jako kdyby mezi nima. Prostě SPD nikterák zatím valně neposiluje. Jak je to možný? Jirko, to je otázka na tebe. No? Jo, těžko říct, samozřejmě asi je to trošku náturou. Na druhou stranu v uvozovkách
když to řekneme tak, tak jako zas tak moc se neděje. Jo? A to je přesně jakoby naše národní taková povaha. Jo? Nic se zatím jako moc neděje. Jo? Dá se to přežít. Jo? Bolí to, ale žijeme. Jo? A tak dále. Každý prostě si hledá nějaký důvod v podstatě jakoby odkládat nějaký to rozhodnutí. Jo? Třeba si, nevím, jestli jsi to zmiňoval, ale v tom Německu teď strašně jakoby padají zelený, jo? Co do svýho voličstva. Ano, jo? Ano, ztrácí ano. Prostě enormně podporu, protože si vymysleli na lidi, samozřejmě, že všichni musí mít různý tepelný čerpadla, fotovoltaiky po střechách a já nevím co všechno. Ano. A chtějí jim vzít jakoby svobodnou volbu toho rozhodnout se, čím si budou topit. Jo? Když chce někdo tepelný čerpadlo, no tak ať ho má. A když někdo nechce tepelný čerpadlo, protože to prostě rachtá, nebo to nemá kam dát, nehodí se mu to, nebo to vůbec nechce, no tak si prostě bude, já nevím, topit plynem. Jo? Jo? Ale prostě v Německu opravdu dochází k takovému jako radikalismu toho systému, že on už se prostě neptá, on už rovnou jako nařizuje a jak jsi říkal, jakýkoliv jakoby protiotázky nebo vůbec jakoukoliv debatu, jo, tak ta je absolutně nepřípustná a cokoliv ostatního ignoruje. A já jsem si toho všiml už i u nás, jo. Když se podíváme na Fialu, tak na začátcích, když byly prostě nějaký ty velké demonstrace, tak to nějak různě tohleto panoptikum komentovalo. Jo, že prostě, já nevím, dezoláti se sešli a pár jich tam bylo a vyřvávali nesmysly a my se snažíme a my pracujeme a oni si stěžujou a oni mají zlatý prstýnky a já nevím, co všechno, vždycky to nějakým způsobem komentovali. Ale pak prostě nastal bod zlomu, asi teda vyslaný nějaký signál z Berlína, jo, do nějaký Fialovo Moskovny a on vlastně začal tohleto ignorovat. Jo, s tím, že vůbec tohleto nekomentoval, tak média to ani nepřijímali. Jo, prostě sem tam hodili fotečku, jo, sešlo se pár lidí a zadupali tu informaci do země. Takže v podstatě nikdo o tom moc nevěděl. A vzhledem k tomu, že se o tom nemluví, no tak jako kdyby to neexistovalo, nebylo. Jo, takže i tuhle tu strategii já vidím třeba u nás. Jo, a vzhledem k tomu, že se o tom nemluví a nikdo do toho ani nešlape, no tak v podstatě nikdo ani SPD v uvozovkách jako neřeší. Jo, neřeší, protože to prostě není téma. Ty lidi to téma prostě nenajdou. V televizi ho nenajdou, v novinách ho nenajdou, politici o tom nemluví. Jo, a kdo chodí, kdo má čas chodit na jednání v poslanecký sněmovně, koukat, poslouchat. Jo, nikdo z nás, protože my chodíme do práce. Na rozdíl od poslanců, kdy jejich největší sebeobětování je vlastně vůbec ráno vstát. To je jako jediná jejich náplň práce je ráno vstát. Jo, a maximálně jít si sednout a pokecat do poslanecký sněmovny, protože nic jiného tam není. Důležitý věci se absolutně neřeší. Jo, řeší tam jenom svoje zájmy, svoje nějaký úkoly, svoje nějaký potřeby, ale to je úplně všechno. Nic, nula. Jo, a takhle si myslím, že právě ta naše jakoby scéna umírá na úbytě. Jo, právě díky tomu, že ty informace prostě nejsou. Jo, není to forma diskuze. Vláda se prostě neptá, v tichosti si něco udělá a pak předloží nějaký výsledky. Jo, říká tomu různý balíčky, ale nebojte, my to zvládnem. Jo, nebojte, neschudnete. Jo, ale všichni to prostě pak cejtí, jo, vidí to, jo, zdražují se léky, zdražují se, já nevím, že jo, potraviny, zdražuje se v podstatě úplně všechno, veškerý zboží, veškerý služby, teď, že jo, živnostníkům zvýší odvody, jo, zavedou zase platbu zdravotního a tak dále, těch prostě jakoby v tom balíčku, jo, ono v součtu potom, tak je to prostě obrovský číslo.
Jo, kdy ty domácnosti přijdou prostě o hromadu peněz. Stejně tak různý ty daně z nemovitostí. Jo, no tak je zdvojnásobí. Tak každý si řekne, no dobrý, no tak ho to přežiju. No jo, ale k tomu si musí přečíst ty dražší potraviny, dražší služby, dražší bydlení. Pak jo, když má někdo zaměstnance, no tak samozřejmě vyšší odvody a tak dále a tak dále. Takže ono všechno souvisí se vším a ta vláda prostě tím, že to ignoruje a nepřipouští diskuzi, no tak zatím vyhrává. Co říkáš na to, že jejich prezident Petr Pavel podle průzkumu CVVM, já ty průzkumy teda nesnáším, ale zveřejnila to Česká televize, takže důvěra v prezidenta po jeho nástupu do funkce výrazně stoupla na rozdíl od předchůdce, tedy jeho Miloše Zemana. Jako věříš tomu? No, já tomu nevěřím, protože tyhle ty průzkumy jsou trošku jako o ničem jiném. Oni nepřijdou za tebou a neřeknou, myslíte si, že tenhle ten současný prezident, jejich prezident, třeba, já nevím, pracuje víc než všichni ostatní. Ne. Oni se zeptají, pracuje tenhle ten prezident, je vidět mezi lidma a vůbec jako takhle jako cestuje, telefonuje, dělá nějaký rozhodnutí, je v médiích a oni řeknou, jo. No tak automaticky to berou jako, že dělá víc, že jo. Takže pak jako z toho udělají ten průměr a řeknou ano, tenhle ten prezident je 100x lepší než já nevím, třeba předešlý, nebo jo, další. Jo, prostě ty průzkumy jsou udělaný tak nějak jako, že formou otázky a oni pak si vyhodnotí, jestli je to ano, ne, jestli je to víc nebo míň. Jo, tam určitě jako by ta u každých těch průzkumů totiž, než dají tyhle ty čísla, jo, procentuální, tak by bylo vhodný aspoň napsat, na co se těch tazatelů psali, aby ptali, aby my jsme věděli, že jo, jestli ten průzkum je opravdu jako reálnej, anebo je to prostě blbost, protože formou, tak jak já položím otázku a když budu chtít znát jakoby na ní odpověď už předem, no tak ji položím tak, abych tu odpověď i dostal, že jo? Jo, což je tak nějak jako logický, takže já moc tomu nevěřím. Je pravda, že je daleko víc vidět, jo, No tak protože určitě. většině si svolávají, že jo, tiskovky, většině na každý kafe, kam on si jde s někým sednout, nebo že jede na vejlet na motorce, jo, do Bavorska, nebo prostě jakýkoliv tyhle ty věci, tak on si na to svolává pomalu tiskovky, jo, natáčí se divné dokumenty k tomu, jak někam jako jede, jo. Takže, jo, takhle to je. Jinak já tady mám ještě novou nebo takovou aktualizaci zprávy týkající se toho leteckého cvičení NATO, které má teď v červnu probíhat. Všichni, co se chystáte na dovolený, tak bych vám doporučil, nebo ne bych vám, ale vám doporučuju si hlídat informace o leteckém provozu. A to z toho důvodu, že teď vyšla v německém mainstreamu zpráva, že skutečně bude docházet nad Německem zejména k masivním omezením civilního letectví. Zpráva, kterou my jsme přinesli, tuším před 2 týdny, tak hovořila o tom, že by to mělo být jen v noci. Tahle nová zpráva hovoří o tom, že prostě v těch dnech, kdy to cvičení bude probíhat, tak to omezení toho vzdušného prostoru pro civilní letectví vlastně platí neustále a že si to lidi mají hlídat. Takže kdo z vás bude chtít na dovolenou, tak si to prosím vás pohlídejte, protože je možný, že byste se taky nemuseli dostat. Takže to je jenom k tomuhle tomu. Jirko, co tam máme dál z té naší skvělé české vlády Fialovic? Protože samozřejmě naši posluchače zajímá to, co se děje zejména
u nás. No, samozřejmě toho, jako co se děje, za stolik není. Jo. Teď hlavně jakoby všichni sledují tak nějak svět, protože já jsem si to všim, myslím si, že i naši posluchači a ty, že se teď nějak poslední dobou všichni pobláznili do té umělé inteligence, v uvozovkách, že jo. Jo. Jo, a třeba jakoby velký média teď prostě hlásí, že prostě zlatá horečka investic do umělý inteligence, jo, najíždějí se různý třeba scénáře, jo, umělá inteligence do budoucna, tak by měla snad i řešit otázku vůbec jakoby, jak bych to řekl, v uvozovkách depopulace, jo, že vzhledem k tomu, že se snižuje porodnost a prodlužuje se věk lidí, tak umělá inteligence by měla prej za nás jako pracovat. Jo, aby nikdo prej jakoby ty důchody nějakým způsobem nebo vůbec uživit ty důchodce budoucí, tak by měla jako umělá inteligence, jo. Což je úplně samozřejmě jako velice, velice odvážný, jo. Možná až tak hloupý, protože samozřejmě bez lidí umělá inteligence je v podstatě k ničemu, jo, žije si svůj vlastní život. No, nicméně teď jsou prostě obrovské společnosti, které do toho investují obrovské peníze. Některé ty menší firmy, jako je Google, Menší. tak třeba jakoby dali neomezený prostor, jo, té umělé inteligenci, aby se prostě nějakým způsobem automaticky zdokonalovala, zlepšovala, jo, prostě nemá, tato umělá inteligence nemá žádný hranice, jo, což je jakoby docela taková fantastická zpráva, protože pokud si umělá inteligence uvědomí svoji existenci a uvědomí si i to, že ji pak někdo může vypnout, no tak umělá inteligence udělá to, že se právě vypnout nenechá, že jo. Jo, proto je to umělá inteligence a proto je to hlavně inteligence, protože ona si to uvědomí třeba. Jo, ale to jsou, jo, a pak jako na scénu přichází ty fatální scénáře různě z těch filmů o konci světa, Jasně. Terminátor a takovýhle věci, to už je samozřejmě otázka sci-fi, to my jako řešit nebudeme, jo, ale myslím si, že rozhodně tady nějaký to nebezpečí je a myslím si, že bychom neměli úplně umělou inteligenci jako takovou podceňovat, jo. Na rozdíl třeba od Fialy, tam tu inteligenci hledat moc ani nemusíme, ale jo, nebo vůbec, jo, když se podíváme na tu vládní sebranku, která v podstatě nemá nějaký sociální vůbec cítění jako s lidma, nebo vůbec jsou takový asociálové, tam si myslím, že kdyby je nahradila umělá inteligence, tak by to asi bylo možná i lepší. Jo, v určitých ohledech, protože ta umělá inteligence by nějakým způsobem svým myšlením, tak by rozhodně nedělala to, co tady dělají oni. Jirko, pojďme se vrátit ale zpátky k penězům daňových poplatníků, protože Česká republika posílá na Ukrajinu obrovský finanční zdroje. Já myslím, že jsem tam, že jsem někde četl zprávu snad 0,5 miliardy ročně nebo miliardu ročně, nevím teďkon, ale jsou to prostě obrovský peníze. Oni tomu říkají investice. Já to nazývám ze svého laického pohledu vyvádění a tunelování peněz českých daňových poplatníků. A já jsem měl zajímavý článek, já mám jenom úryvek z něho, z Washington Post, protože on nám odkrývá jednu zajímavou věc. Zatímco Fialova vláda tvrdí, že ty investice, tedy, jak oni tomu říkají, které jdou na Ukrajinu, takže se nám vrátí, tak tento článek ale tuto návratnost, takzvanou, velice silně zpochybňuje. Dobře poslouchejte. Ukrajině totiž dochází čas.
Po mnoho měsíců docházelo ve válce na Ukrajině k drobným posunům na frontě. Tato zdánlivá patová situace prospívá samozřejmě ruské armádě, která je v podstatě zaměstnána ničením obrovského náporu dalších a dalších západních zbraní, které platíme tedy samozřejmě i my, které Kyjev neustále vrhá na frontu. Masivní dodávky zbraní západu na Ukrajinu se však nezadržitelně blíží ke konci. Cituji, nemůžeme udržovat stejnou úroveň podpory do nekonečna. To prohlásil jeden evropský úředník, jeden z 10 vysokých představitelů zemí spřátelených s Ukrajinou, kteří hovořili s Financial Times o další fázi války. Úředník tvrdil, že současnou úroveň podpory lze udržet jen nebo možná 2 roky, ale ne déle. No a v USA navíc začíná volební kampaň a další nákladná neúspěšná válka by americkému prezidentovi Joe Bidenovi velmi stížila možnost samozřejmě vyhrát příští rok volby. USA jsou hlavním dodavatelem zbraní pro Ukrajinu a podle amerických představitelů je stále k dispozici dostatek předem schválených prostředků pro podporu Kyjeva po dobu dalších přibližně 5 měsíců a na pokrytí protiofenzívy plánované na nadcházející týdny. Ale je tady otázka, co potom? V Evropě rostou pochybnosti, zda se USA vůbec přiblíží k navýšení loňského balíčku 48 miliard dolarů. Zejména proto, že o novém balíčku musí na podzim hlasovat americký kongres. Někteří spojenci, kteří jsou v pravidelném kontaktu s USA ohledně Ukrajiny, tvrdí, že Washington považuje příštích 5 měsíců za klíčových pro výsledek konfliktu a za poslední reálnou šanci Kyjeva změnit situaci na místě. Americký prezident Joe Biden nenaznačil, že by chtěl snížit podporu. Připravuje se však na kampaň proti Donaldu Trumpovi, který kritizoval časově neomezenou americkou podporu této války. Trump nedávno prohlásil, že by zprostředkoval rozhovory mezi ruským prezidentem Vladimírem Putinem a ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským s cílem rychle tento konflikt ukončit. No a průzkumy veřejného mínění v USA ukazují, že podpora Ukrajiny slábne. Bidenova administrativa je proto pod tlakem, aby dosáhla úspěchu na bojišti. Citát, pro Ameriku je důležité prodat tuto válku jako úspěšnou, a to i pro vnitropolitické účely, aby dokázala, že všechny tyto finanční balíčky pomoci byly úspěšné z hlediska ukrajinského pokroku, jak uvedl další evropský úředník. No a pokud se dostaneme do září a Ukrajina nedosáhne významného pokroku, tedy přes léto, mezinárodní tlak na Západ, aby je přiměl k jednání, bude obrovský. To uvedl jeden z úředníků pod podmínkou uchování anonymity. No a západní představitelé jsou však také přesvědčeni, že ukrajinská protiofenzíva dosáhne tak velkého úspěchu, že by mohla Putina donutit k nějaké formě mírových jednání. Někteří představitelé Bidenovy administrativy v tom vidí příležitost pro Ukrajinu, aby zahájila rozhovory. Vzkaz Kyjevu je v podstatě takový, že toto je nejlepší, co můžete dostat. To řekl jiný evropský představitel s odkazem na výši západní vojenské pomoci. V americkém rozpočtu už není místo na další vypisování šeků a evropské zbrojní továrny mají plnou kapacitu. Podle hodnocení americké armády je nepravděpodobné, že by Ukrajina byla letos schopna dosáhnout všech svých politických cílů na bojišti, i kdyby během protiofenzívy dosáhla pokroku. Toto hodnocení neoficiálně uznávají i ukrajinští a evropští představitelé. To znamená, že Rusko musí držet frontu ještě 5 měsíců, poté se Ukrajina zhroutí pro nedostatek zbraní a munice. Jirko,
5 měsíců. Jak jsme četli z tohoto článku mainstreamového, tak zbývá 5 měsíců na to, aby Ukrajina změnila tedy ten výsledek vojenský minimálně v tomto konfliktu a vlastně ty prostředky nebo ty kapacity vyčleněné pro Ukrajinu, tak jsou taky limitovány na těchto 5 měsíců, jak z toho vyplývá. A teď ta moje ekonomická spíše otázka. Když Ukrajina se zhroutí a když Ukrajina v podstatě prohraje oficiálně, co se potom stane se všemi těmi penězi českých daňových poplatníků, které plynuly na podporu Ukrajiny? A co se stane s přislíbenými dalšími prostředky pro tak vyčleněnými, tedy pro takzvanou obnovu Ukrajiny? No tak je to naprosto jednoduchý, že jo? Když sadíš na všechny peníze na nulu, na ruletě, jo, v kasínu, a ona padne třeba, já nevím, 7 nebo 8, no tak si o všechno přišel, jo, tak to je vlastně odpověď na tu tvoji otázku. Já jsem proti jakýmkoliv válkám, protože jsem přesvědčený o tom, že v tomhletom století, v této době a na této planetě prostě tady prostor na války tohoto typu rozhodně nejsou a nepřeju si, aby vůbec se týkaly jako Evropy jako takový. Přesně. To je jako za prvý. Tak a druhá věc je ta, že ano, nebýt pomoci v podstatě ze Západu a z Evropy, tak myslím si, že Ukrajina svoji válku už prohrála. Jo? Ale tady vystává trošku jiný detail. Ta válka jako taková není rozhodně mezi Ruskem a Ukrajinou, ale já si myslím, že mezi Ruskem a Západem, tudíž ano. Mezi Evropou a Amerikou. Takže ano. Vzhledem tomu, že my dodáváme technologie a tak dále, veškerý ten válečný materiál na Ukrajinu, tak my jako Evropa a Západ tak to dáváme na to bojiště. Jo? Ta Ukrajina je opravdu jenom prostředník, je oběť, jo? Je to prostě pole mezi válčícíma stranama. Jo? Myslím si, že to je jakoby hlavní problém, který je. Pakliže Západ v uvozovkách zradí Ukrajinu tím, že je nechá na holičkách, řekne, no tak my už nemáme na vás peníze, takže se postarejte sami. No tak pak samozřejmě začne jednání o míru a věřím tomu, že Rusko si bude diktovat prostě svoje podmínky. Jo? V opačném případě, že by opravdu Ukrajina nějakým záhadným pro mě způsobem vyhrála nad Ruskem, jo, dobře, jo, trošku je to taky imaginární, protože samozřejmě jejich potenciál a vůbec jaderní zbraně a tak dále, tak vylučují možnost toho, že by Rusko prohrálo. Jo, to je potřeba si říct. Ale pakliže prostě by došlo k tomuhle, no tak se bavíme o konci světa a nemusím už dál řešit, jestli Rusko co bude, nebude. Že jo, to prostě si myslím, že není možnost. Jo, nebo není moc možností, než opravdu zahájení nějakých jednání, protože na této válce prostě není vítěze. Opravdu není. Ani na jedné, ani na druhé straně. Jo, nevěřím tomu, že by Západ nebo Východ, tak jak oni začali polarizovat svět v posledních letech, jo, bylo to vidět a v podstatě tato válka je vyvrcholením toho, jo, kdy ten svět se opravdu polarizuje na Západ a Východ. Jo. Východ myšleno samozřejmě Rusko, Čína, nebo vůbec jako Asie jako taková, jo, a pak ten zbytek, jo, je takový jako kolem, jo. Ale opravdu ten svět se vypolarizoval a nebejt opravdu těch materiálů a té finanční
investice, jo, jak jsi říkal to slovo, jo, to je strašně zvrhlý, jak na prostě 100 tisících obětech se dá něčemu takovému říkat jako investice na zabíjení, investice na stovky tisíc mrtvejch, zraněných, jo, zničenýho majetku a já nevím, zničený země vůbec jako takový a nějaký dobytek tomu říká investice, jo. Ještě notabene náš premiér, no tak z toho jsem trošku jako znechucený. No dobře, ale on, Jirko, slibuje návratnost. On to opírá o to, že až ta válka skončí, tak, že bude samozřejmě z toho Česká republika profitovat. A já jsem bytostně přesvědčený o tom, že se nevrátí z těchto takzvaných investic do České republiky ani koruna. A já jsem právě chtěl vědět, jaký máš na to náhled ty. On v podstatě jakoby hledá jakoby návratnost, takže jako označil to jinak jako investici, že jo? Jo, takže jako furt to, co jsem řekl, tak platí. A já si myslím, že návratnost je tam nulová. Jo, rozhodně ne v horizontu 2-3 generací. To už my tady dávno nebudem, kdy se tady hovoří o nějaký investici, kdy ta země je srovnaná v podstatě se zemí, nebo její východní průmyslová část. Jo. A nejsem si úplně jistý, za jaký počet let jsou schopný tyhle ty strany vůbec tu historii jakože v uvozovkách zapomenout. Jo, to prostě to bude území, kde budou většině problémy. Jo, stejně jako když se podíváme na Jugoslávii. Teď, jo, vem si, že to je rok 93, kolik to je let? Spousta let. A je snad jako Srbsko s Kosovem smířený? Jsou jako kámoši, jako fungujou společně? No těžko. Když se tam lidi ve vesnicích mezi sebou do teďka. Teď tam opět začali, nevím, jestli na to narazil, ale opět se tam začali, začalo tam hřádit NATO, samozřejmě v zájmu kosovských Albánců. Já jsem jenom zahlíd takový video, kde maďarští vojáci NATO odmítli jít proti Srbům. Odmítli. Tato situace, která tam je, tak má samozřejmě opět takový nějaký velký potenciál k další eskalaci. Je to hrůza a zajímavý je, že další země se přistupují k tomu, že to uznání Kosova jako samostatného státu, tak, že od toho ustupují, že ho přestávají uznávat, což si myslím, že je naprosto relevantní. Tak nám tady zvoní... Nám tady zvoní telefon, Jirko, vezmeme ho nebo půjdeme na přestávku? klidně ho tak jo. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, já vás jenom poprosím stlumit si rádio. Dobrý večer, já vás zdravím. My vás taky. Tak nějak bych nesouhlasil s vaším předešlým řečníkem nebo hostem. Jako, že by Rusko prohrálo a že by to jako zabalili a tomu nevěřím. Nevěřím tomu. A naprosto nevěřím tomu, že by to musel být zákonitě konec světa. Prostě myslím si, že i ty idioti, kteří jaksi dneska mají ty svaly nabouchan, tak by to vzdali. Ono jde ty voně. Oni musí. Musí chtít přežít. A ne chcípnout. Díky. Ano, taky děkujeme. Naschle. Mějte se, naschle. Tak, Jirko, to byl na tebe mířený, tak... Ne, v pohodě, jo, já jsem asi došel teda k nedorozumění. Já si myslím, jako, že Rusko samozřejmě tuhle tu válku prohrát nemůže, protože má jako arzenál, má prostě lidi, má
materiál vojenský a tak dále. Já si myslím, že teď v současné době ten vývoj, pokud se to nezastaví, tak prostě tady se bavíme o nějaký další 30-letý válce. To opravdu, pokud Rusko nepoužije sílu a bude v nějakých těch teritoriích, ty, který si obsadili, jo, a Ukrajina prostě bude furt jen tak jako kolem poskakovat a nedojde k žádný ofenzívě, nedojde k žádnému zázraku, jo, nějakému průlomu na té frontě, tak tady to je hodně dlouhodobá válka, hodně dlouhodobá investice. Jo. A jestli Evropa nebo Západ je schopná tohleto ufinancovat roky, no tak o tom vůbec přesvědčený nejsem. Jo, já si myslím, že prostě nejsou schopní tohleto ufinancovat. A to, jak jsi říkal, že za několik měsíců dají nůž na krk Ukrajině, no tak já si myslím, že dají. Jo, řeknu, ano, hele, domluvte se nějak spolu. Přece jenom jedno jste, jo, v úzovkách, jo, i když samozřejmě každý je jako ve své zemi, ale zase jsou si k sobě blíž. Jo. Myslím si, že daleko víc než třeba Maďaři s Čechama, že jo? Jasně. Jo. A takže já si myslím, že k té dohodě by dojít mohlo, samozřejmě když přestane kapat ze západu, jo, protože oni opravdu jako stát, jak Ukrajina jako taková, tak si myslím, že je v rozkladu. Takže nebude mít síly na to, aby bojovala, vyráběla, já nevím co všechno, jo, a přitom půlka Ukrajiny někde pobíhá, že jo, po světě, jo, tady prostě vidíme i to, jak se ty Ukrajinci sami staví k té vlastní zemi, jo, že prostě vzali svoje X5-ky, Mercedesy, Audiny, já nevím co všechno a odjeli do světa, nechtějí mít s tím vůbec nic společného, jo, a kdyby to byli takový patrioti, tak rozhodně tady neskupujou všechny hotely a nemovitosti za miliony, ale ty svoje peníze, které teda si nějakým způsobem vydělali, no tak by teda do toho válečního snažení taky vrhli, kdyby věřili v to vítězství. Ale tady vidíme, že ani sami Ukrajinci nejsou o tom přesvědčení, že tu válku vyhrajou. Jo. A že by byli nějak jako horentní nějaký patrioti, to oni jsou s vlajkama, tohle, toto, jo, to je všechno fajn, jo, ale jak by měli sáhnout do svý kapsy a podílet se na existenci vlastního státu, tak to už si myslím, že je pro ně moc, jo, co bychom mohli chtít, jo. Já na to taky zareaguju, protože asi přestávku nebudeme dělat, Jirko. Jenom, co ty na to? Nebo chceš? Ne, v pohodě. Ne, tak jo, tak vážení posluchači, jedeme dneska non-stop, protože je toho hodně, my jsme do toho zabředli teďkon, tak ať to netrháme, tak nechte si puštěný mobily, počítače, internetový rády a pokračujeme dál. Pan Václav, který nám volal, pokud se teda nemýlím, že se jmenuje Václav, tak, nebo že to byl pan Václav, tak on hovořil o tom, že on nepředpokládá nějaký velký konflikt nebo snad světovou válku. Já ji sice na jednu stranu nepředpokládám, ale rozhodně ji nevylučuju. Protože samozřejmě každý konflikt je i válka nervů na obou stranách. A pokud na jedný z těch stran prostě ty nervy někomu rupnou, tak může odstartovat něco, co může mít nedozírné následky. Teď se vyjádřil k tomu konfliktu i Medvěděv, který jasně řekl, že Rusko provede první jaderný úder, pokud Ukrajina získá jaderné zbraně. A Washington Post přímo, a to už zmínil Jirka, napsal, že sázky ve velké zástupné válce mezi USA a Ruskem uprostřed Evropy rostou. To znamená, že i americký mainstream přiznává, že se jedná o zástupnou válku mezi mocnostmi, mezi USA
a mezi Ruskem. No a nejvyšší ruský politik Dmitrij Medvěděv hrozí preventivním úderem v případě, že Západ poskytne Ukrajině jaderné zbraně. Existují nezvratné zákony války. Pokud jde o jaderné zbraně, musí dojít k preventivnímu úderu. To řekl podle několika ruských tiskových agentur právě Medvěděv. Medvěděv byl dříve ruským prezidentem a je samozřejmě považovaný za důvěrníka současného prezidenta Putina. Mimochodem otvíral s Merklovou Nord Stream 1 v Německu. No a je zástupcem v čele Rady národní bezpečnosti, tedy orgánu, který určuje ruskou zahraniční bezpečnostní a obranou politiku. A teď samozřejmě my jsme byli svědky, což proběhlo v médiích, já teda nevím, jestli v těch českých mainstreamových, ale v zahraničních určitě, že Rusko samozřejmě útočí dále na ukrajinské území, ale pozor, Ukrajinci začali útočit na ruské území a zaútočili i přímo na Moskvu. Takže já si myslím, že ta eskalace té války v podstatě může, nebo ne může, ale že ta eskalace té války je prostě jako na pořadu dne. A já bych to osobně zrovna dvakrát tedy nepodceňoval. Máme tady zprávu s zdravým kluci. Jaká návratnost investic na Ukrajině? Vždyť už médii proběhlo, na obnově kterých částí Ukrajiny se budem podílet. Zdraví Petr a posílá tři takový ty smajlíky. No, ano, Fialova vláda se dohodla, že bude obnovovat, já teď jsem zapomněl, jaký je to území na Ukrajině, ale je to území, který je velký jak půlka České republiky, má 4,5 milionu obyvatel. Takže toto bude Fialova vláda z peněz daňových poplatníků, tedy na Ukrajině po skončení toho konfliktu obnovovat. Jirko? To mi nový pout, jo, myslíš? Já nevím, ale je tam 4,5 milionů lidí, 4,5 milionů, řekněme, v uvozovkách hladových krků, když to řeknu tak jako neopatrně. Má vůbec Česká republika prostředky na to, aby si vzala takovýhle velký sousto? Jako určitě ne, jo, to je nesmysl, že jo, je to prostě za A, je to prostě tak daleko, jo, jak by to jako měla mít, jako to, že si Česká republika vytvoří někde protektorát v nějaký části Ukrajiny, jako, jo, to bude jako protektorát, teď tam bude nějaký místní český protektor, jo, takže tam pošleme nějakýho Fialu nebo někoho podobného, kdo tam bude prostě vládnout a bude nám jako odvádět desátky, jo, a ty Ukrajinci tam budou dřít jako od rána do večera v nějakých jako nelidských podmínkách, nebo to, jak si to jako představujou vůbec, jo, tu návratnost. Já si myslím, že to je blbost. Samozřejmě to území jako takový, ačkoliv dobře, může to být průmyslová část, může tam být 4,5 milionu lidí, to je všechno sice hezký, ale jako kdo ten průmysl tam postaví, jo, teď v současné době, prostě tak je to srovnaný se zemí, jo, Rusové tam mají udělané ležení a ještě k tomu prostě zaminovaný, jo, tak jako to je taková investice, prostě něco jako pozemek na Marsu, jo, nebo postavím si rodinný dům, jo, na Plutu, jo, to je prostě až tak jako imaginární, že prostě je to nereální. Jo, tomu nikdo nemůže věřit. Já si myslím, že to je prostě jenom vývod jakoby z těch peněz. Jo. Vem si, že Evropská unie a my jako Česká republika jsme poslali na Ukrajinu spoustu peněz na nákup třeba vojenské techniky a tak dále. No a oni
oni většinu z těch peněz v podstatě tam, než tam doputovali, tak je po cestě rozkradli, jo, napříč celou Ukrajinou a vyvedli do zahraničí. A z těch peněz nekoupili vůbec nic. No tak, tak jako, jak taková válka teda pak má jako probíhat? Jirko, možná nám, možná nám na to odpoví další volající. Já jsem vzal teď telefon, promiň, že tě přerušu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím vás ze studiu i všichni posluchače. Také vás zdravíme. Chtěl bych se zeptat na takovou otázku, co myslíte, že udělat s ukrajinskou válkou z schůzka BRICSu v srpnu a přijetí dalších 12 nebo 15 států do BRICSu a jejich nová jako měna mimo dolar. Co udělá s touhletou válkou a jak to zamíchá i s Amerikou a se vším vlastně před těma volbama, jaký vy na to máte názor? Super otázka. No, děkuju, mějte se hezky, nashledanou. Děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak Jirko, nejdřív ty a pak odpovím já. Co to udělá? No tak samozřejmě to zvedne sebevědomí v podstatě Ruska, že jo? Jo, s tím, že teda je zase o veliký kus silnější. Joe Biden dneska zakop, spadl na zem, pak tam někde poskakoval, jakože prej je v pohodě. Tak já si myslím, že pokud by dolar byl nahrazený jinou měnou, no tak myslím si, že spadne a už se nezvedne. Jo, takže to si myslím, že se stane, jo, že opravdu ten Západ vlastně zjistí, že tuto hru v zásadě jakoby prohrává a že je potřeba tu Ukrajinu nějakým způsobem přimět k tomu jednání, ukončit to a pokusit se to vyžehlit. Ale myslím si, že už nemají zas až tolik jako manevrovacího prostoru, aby mohli nějak jako ovlivnit tu budoucnost, jo, hodně. Já, slyšíme se? Nebo? Aha, pardon. Mně se tady vypnul mikrofon. Dobrý. Tak, já ten vývoj, co se týče toho BRICSu, jo, že tam přistupují další a další země. Já ho vidím tak, že samozřejmě tam dojde k dalšímu silnému oslabení dolaru. Já zatím si nedokážu nebo nedovolím odhadnout nebo troufnout na to, jestli dolar úplně spadne. Já se nedomnívám, že by přestal být tou, řekněme, obchodní měnou, ale v každém případě oni to budou řešit stejně tím přechodem na digitální měnu. Jo? Na digitální měnu prostě přejdou jak Rusko, tak USA, tak Evropská unie. A tam je jenom otázka toho, na jaký model oni vlastně přejdou. Jo, to, já nejsem ekonom, takže já si do tohohle z toho netroufám zase až tak moc zapředávat. Každopádně už jsem četl články, ekonomické články, které spojuje jedna věc, a to, že rozhodně dojde ke krachu dalších bank a rozhodně dojde ke krachu burz. Jo? To jako to dřív nebo později, to je prostě nevyhnutelný. Takže to je ta odpověď k tomuhle tomu. Jirko? No, myslím, že všechno. Jo? Tak dobrý. Souhlasím. Zrovna jsem se jakoby čet, jak zaměstnanci z Credit Suisse jako odchází, protože ta nějaká fúze do té druhé banky jim úplně nevyhovuje. Jo, tam mají asi úplně jiné podmínky, takže už dochází na ty švýcarské banky, což byla vždycky taková jistota jako pro všechny a jo. Jasně. Nevím, těžko říct, jako třeba nám k tomu stane s bankovním systémem. Třeba nám k tomu něco řekne Tomáš z Vysočiny, který ho vítám ve vysílání. Dobrý večer, Tomáši. Dobrý večer, zdravím všichni z rádia, z Hubeného rádia. Já chci reagovat na to, jak jste říkali, to ufinancování války. Uh-huh. Já když poslouchal ty naše představitele, tak jsem nabyl dojmu, že vlastně oni to zbrojení vlastně chcou skrz majetek občanů ufinancovat. Že budou tak dlouho
vlastně zdaňovat práci a majetek, až prostě dojde k úplně vyčerpání jak úspor, tak majetku, až nebudeme mít nic. Ano, je to přesně tak. A co jsem ještě dalšího, to těch představitelů, takže oni chcou vlastně rozšiřovat, nebo oni asi moc ne, ale oni spíš Němci a ty jejich spojenci chtějí rozšiřovat Evropskou unii a Ukrajinu, Moldavsku a tak. A mě to docela tak vzbuzuje takovou myšlenku, že vlastně, co chtěl vlastně Hitler, že jo, ten chtěl ovládnout napřed jenom Evropu, pak celý svět, což když by se tohleto podařilo ještě s tím, že vlastně končí možnost vetování těch nařízení a zákonů malými státy, jo, že tam není to jednomyslné hlasování, že když bude většina, takže to projde, takže vlastně malí státy vlastně si ani nevrznou. Takže ty, co tam přistoupí, Ukrajina, ta je trošku větší, no ale my, Slovensko, Maďarsko, budeme podání tím. No. Dobře, Tomáši, tak jo. Tak děkujeme za zavolání. Ještě ty další náznak, že chtějí rozšířit NATO o Ukrajinu. To není náznak, promiňte, já vám do toho skočím, jo, když teda si takhle zpovídáme, tak se omlouvám, ale dneska vyšla zpráva, že Německo, myslím, že Annalena Baerbocková to přímo řekla, že podporují a budou dělat vše proto, aby Ukrajina do NATO vstoupila. Takže máte pravdu, ano. No ale to, když vstoupí do NATO, tak to už je nevyhnutelná válka. To už není třetí vlastně strana, ale to je vlastně už bude, že bude napadená vlastně, bude napadený NATO a tím pádem budou tam moc bojovat jak naši vojáci, tak prostě to je nemá nedostřední následky, to když tam bude do NATO vstoupit v době války, tak to si myslím, že není dobře. No, já tomu moc nevěřím, protože samozřejmě členský státy NATO by to museli, tuším, jednohlasně schválit, takže, nebo ne, tuším, ale oni by to museli jednohlasně schválit a tam jako tohle nemají šanci teďkon, jo. Takže já v to nedoufám, ale ty tlaky na to jsou. Právě. A pak ještě co mě ještě celkem taky udivilo, že my se vlastně zajímáme o nějakou tam část země, kde tam je až hodně na východě. A proč my se nezabýváme třeba oblastmi, kde jsou naši volenský Češi nebo Zakarpatská Rus, která nám patřila. Tak teď bychom si taky mohli trošičku říct, že teď nám patřila, tak si rozdělili. Něco si veme Maďarsko, něco si veme Polsko, něco si veme Česká republika. Proč by se takhle nemohli rozparcelovat Ukrajinu, to bylo naše přeci. Ta odpověď je úplně jednoduchá, Tomáši, protože tam k žádným škodám v uvozovkách nedošlo a tam by těch takzvaných investic šlo velmi málo. Jo, tam by se přes tyhle území by se prostě český peníze rabovaly velice složitě. Tak děkuju moc. Taky, Tomáši, mějte se a děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak, Jirko, chceš reagovat na Tomáše z Vysočiny? To vezmu trochu odzadu, no, Zakarpatská Rus. No, tak, že jo, po druhé světové válce, tak oni furt byli, jakoby, řekněme, nacionálně naladěný na té Ukrajině. No tak co udělali? Vyhnali všechny Čechy, nebo respektive Čechoslováky, že jo, Němce, Židy a další etnika, co tam měli. No a majetek jim prostě sebrali za nějaký v uvozovkách za nějaký odstupný, jo, ale v odstupný v hodnotě koně, jo. Takže oni a Poláky samozřejmě taky vyhnali. Oni jako nemají rádi moc cizince. Takže jakkoliv tam jakákoliv země bude zřizovat protektorát,
jo, na nějakém části její území, tak prostě s tím místním obyvatelstvem se nikdy nezžije. Jo, to, že oni nám to nedají, tak to máš, Zdeňku, samozřejmě pravdu, protože tam v podstatě kolem Užgorodu a tak dále, jak se asi nic převratného neděje, tam v podstatě válka asi ani není, ale myslím si, že tam jako narazí na dost velký odpor a pak zase jakoby vezmu tu otázku úplně na začátku, kdy říkali si, jakoby třeba nechtějí použít náš majetek, já věřím tomu, že jo, že rádi. Jo, oni samozřejmě, oni, myšleno naše vláda a tak dále, tak tuhle tu válku budou podporovat, protože oni ví, že nemůžou cuknout. Jo, jakmile cuknou, tak bude mír a prostě už to není pro ně důležitý. Už to prostě není ta sranda, kterou oni potřebujou. No hlavně jo, politicky by prohráli, že? No, jeden chlápek odvedle tomu říkal Total Creek. A jo, v podstatě tam si myslím, že tyhle ty války chtiví lidi, tak v podstatě směřujou, jo. Protože pokud ani jedna ze stran to tak nějak nevzdá, tak já se opravdu obávám, že tady se bavíme o nějaký 30-letý válce. Jo. A zase se budu opakovat, jo. Podívejme se na Jugoslávii. Teď je to 30 let. 30 let. A za 30 let tam nedošlo ke smíření. A asi ani nedojde. Prostě to je po generace. Jo, to je prostě nesmysl. Jo, já si myslím, že tohle jako jen tak jako neskončí. Jo. Dobrý, tak já vezmu další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pan Chytil. Já se omlouvám za to, že jsem se předtím nepředstavil. Václav z Plzně. To nevadí, my jsme vás poznali, pane Václave. Ale jinak si myslím, že prostě pořád nesouhlasím s tím, jako jak si někdo představuje, že tu válku Rusko uzavře. Uh-huh. Ne, Rusko, pokud by bylo zahnáno úplně do kouta, a to dneska už nehrozí, podle mě, protože už za sebou má obrovskou podporu Číny, Indie, Brazílie, Argentiny, no prostě většiny světa a prostě pokud by došlo k napadení Ruska Amerikou a NATO, tak tu Ameriku smázne a udělá tam průplav větší než panamský. To vám garantuju. A jinak jsem v pohodě. Ale pravdou je, že první možná údery by byly na nás. Byly doopravdy na ty idioty z Prahy. Snad by nebombardovali znova Rusové jako Američané Škodovku, protože ta už dneska nemá žádný význam. Dneska žádný průmysl. Mimo někde ty opravárny, kde vlastně opravují tanky a posílají to na Ukrajinu, tak a ty základny, tak tady nejsou. Tady není. Líně neexistují jako letiště, nic. Takže Západ by asi to tak nějak nevodne stolik jako Slovensko a Morava. Plus třeba by další. Díky. Díky, pane Václave, mějte se naslyšenou. No já považuji taky za velice nešťastný ten podepsaný pakt, vojenský pakt mezi USA a Českou republikou, protože my jsme o tom tady taky mluvili naposled s tebou, Jirko, že? A v podstatě pokud by ten konflikt vyeskaloval a opravdu by se přenesl, tak ty cíle by byly jasný. Jo? Takže to je moje odpověď na tohleto.
Václav má pravdu v jedné jako věci, jo, že opravdu my nejsme asi moc úplně šťastným vojenským cílem, protože polistopadovým vládám se podařilo v podstatě zlikvidovat veškerý průmysl tady. takže ano, my opravdu nejsme ani cílem, protože tady krom montoven už... Jo, a co by Rusáci měli z toho, kdyby tady bombardovali montovny, že? A drátkovny. Nebo co? No. Co by tady zničili? Vietnamskou tržnici, jako že by tam jako hodili raketu, nebo co? K čemu by jim to bylo, že jo? No. K ničemu. Jo, takže ano, je to smutný, bohužel je to tak, jo. Absolutně zlikvidovaný průmysl, celá země je tady zlikvidovaná, takže tady není ani v podstatě ani co by se mělo cílit. No. Přesně tak. Teď jsme měli několik telefonních telefonátů za sebou, tak já vezmu SMSky, protože jich přišlo taky hodně, takže já je vezmu postupně. Zdravím, pánové, myslím, že to území momentálně ovládá Rusko. Aleš Maurer. Aleš Maurer myslí to území, který se Fialová vláda... Ano. Náš důl zlatý. Ano, ano, který se Fialová... Zlatý je zaminovaný a hluboko teď jako v současně okupovaném území Ruskem. No. Takže jako hodně štěstí. A já Fialová. Já teda nepředpokládám, že by po ukončení toho konfliktu tak, že by to území se vrátilo zpátky Ukrajině. Já to nepředpokládám. Já nevím, jak to dopadne, ale nepředpokládám to. Tudíž za mě prostě zbytečně vyhozený prostředky. No a druhá zpráva ještě od pana Aleše. Amerika bude tak dlouho provokovat, že to dopadne tak, že i Kolumbus bude ještě muset jednou znovu najít. Takže to byla taková, řekl bych, ironická zpráva. Tak, dobrý večer, Fiala, ať sní dál. Bylo nám EU přidělena Luhanská oblast, ale ta spadá pod Rusko. Takže to je to, o čem jsme teď mluvili. Už jsem celá dychtivá, jak nám to Rusko přenechává. Omlouvám se, podpis Silvie z Ústí. Takže to jsme probrali. Další. Tak. Jo. Tady jich je taky víc těch zpráv, takže já je přečtu. Zdravím, kluci, jaká návratnost investic v UA, to jsme vlastně měli. Má se jednat o území, které je území Donbasu, ano. Takže to jsme taky probrali. Bidenovci dostali na 100 licencí na těžbu nerostů na Ukrajině, konkrétně doly na Donbasu. Proto ten senilní dědek zelenou smažku tlačí do války a podporuje zbraněmi. Chce se dostat k uvozovkám svému majetku, proto válka. Tak to, že mají Američani na Ukrajině obrovský ekonomický zájmy, tak to není žádný tajemství, o tom jsme tady vlastně mluvili v posledním roce mnohokrát. Mimochodem teďkon byly zveřejněny na jednom webu fotografie, jsou jich tam tisíce. Bidena mladšího na ten web se teda momentálně bohužel nedá dostat, protože je naprosto zahlcený tím zájmem velkým, ale třeba New York Post už zveřejnil takový úryvky a jako je to teda velice zajímavý. Tak já přijmu další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Halo, halo, slyšíme se? Haló, slyšíme se, dobrý den. Já? Tady Bohdan ze Slezska, zdravím no, na no, my už jsme Bohdanem mysleli, že jste na nás zapomněl. Ne, já bych si nedobře, všechno poslouchám, ale teďka hodně pracuje venku, teďka jsme se doskvěli. Je mi to jasný. Ale já si měl, že mám zdravotní potíže po té operaci páteře, takže ještě se furt nemůžu to nějak vychakrat, ale to je jedno, ale... Jste chtěl se zeptat, jestli budete na srazu Svobodného rádia, že bych zvážil tu 400 km cestu za vama. Ano, Bohdane. Bude tam Jirka? Jo, tak určitě. Pro něk? Ano. Ano, tak to je 17. června. Jo, jo. A chtěl jsem jenom poděkovat Jirkovi za perfektní analýzu na Ukrajině, protože polovina těch Ukrajinců je fakt mimo. A ten vztah vlastně k té Ukrajině vlastně nemají takový žádný vlastně dnesky, jak se na tom tady nám to média snaží nakukat. A Zdeňka jsem se chtěl zeptat, jestli jak se vidí teďka
ohledně on, jak, ty jako Zdeňku, jako největší bojovník za rodinu, za, chtějí tu Istanbulskou umluvu, jako za to chtějí protlačit, tak jestli, jaké jsou zprávy, jestli to přijme nebo nepřijme. No a jinak jste spěhli a super, jako já poslouchám všechno, jsem ty byl pozadu, tak jsem všechno pozadu, ale poslouchám všechno, úplně všechno, takže... Já? Všechno, takže díky za vaši práci a jste skvělí a se vám daří a snad se sejdeme, no, to bych toho chtěl. Jo, takže... jo, jako já tam budu stoprocentně, takže to jako určitě a Jirka myslím taky pojede. Jo, tak to super. No, prýma, Takže díky, až vám to prohraje a se daří a je zájem, bo se jde těžko dovolat, je o vás zájem, takže jo. To dobře, no. Jo, Bohdane, zatím. Taky a brzký uzdravení. Jo, díky. Jo? Mějte se. Tak jo, taky. Naschle. Tak, Jirko. Nejdřív teda ty. Jo, počkej, vlastně na tebe nebyla, ne, protože žádná otázka. Otázka na tebe. Jo, s tím svobodným rádem srazem určitě, jo. Mm-hmm. Rád to přijedu, jo. To, samozřejmě, když mi to čas dovolí, přijedu dřív nebo později, ale prostě přijedu. Tak, skvělý. Já tam pojedu určitě taky a já jenom v rychlosti odpovím na Bohdanův dotaz týkající se ratifikace Istanbulské úmluvy a toho šíleného manželství pro všechny. Ta situace je taková, že oni za každou cenu chtějí manželství pro všechny prohlasovat do prázdnin, do začátku prázdnin, alespoň to první čtení, a do září chtějí uzákonit manželství pro všechny, teda aby prošlo druhý čtení, třetí čtení a senát prezident, a do září chtějí i ratifikovat Istanbulskou úmluvu. Takže jo, a je tady ještě jedna taková zajímavá věc, protože jim stojí spousta té nedokončené legislativy, kterou prostě oni vůbec nestíhají, tak je možný, že, a to je interní informace, že tentokrát žádný prázdniny mít ani nebudou. Jo, takže na to musíme dávat pozor. Opravdu na tohle to velice tlačí. Je to pro ně, nechápu proč, ale je to pro ně opravdu absolutní priorita. Takže my to samozřejmě sledujeme a jako budeme teď dělat jako velice silný protiakce a protiopatření. A doufáme, že se do toho lidi zapojí, protože teď je to buď a nebo. Tak. Víš, proč je to jejich priorita? Protože to slíbili těm svým voličům. Ano. No, oni to slíbili někomu jinému, nejenom svým voličům. Oni to slíbili těm zahraničním strukturám. Tak. Tak a píše nám tady pan Tomáš ještě z Vysočiny. Dobrý večer, pane Chytro, ještě jsem zapomněl říci, že rozšiřování NATO je přece v rozporu dohodě, kterou uzavřeli Bush s Gorbačovem. Tomáš Vysočin. Ano, tohleto se vlastně říká i v Německu, je to hojně používaný argument, je to v rozporu, ale NATO, jak víme, tak porušuje v podstatě mezinárodní smlouvy a úmluvy neustále, v podstatě se jimi vůbec neřídí, takže nic překvapivého. Jirko? Už je ta samostatnost Ukrajiny, že jo, byla na základě toho, že na to se v úzovkách, nebo ten západ se nebude rozšiřovat blíž k Rusku, jo, což by samozřejmě tímhle taky porušili, jo. A Evropskou unii taky, jo, ale je dost třeba zajímavý, že třeba ten poslt, jo, to je Fialovo kámoš a teď vlastně nevího, jejich prezidenta, to je taky kámoš, takový ten 300-kilovej koblížek, a tak ten třeba byl proti tomu, aby Česká republika, Slovensko a tak dále vstoupili do Evropské unie. To je zajímavý. Na to, že to jsou takový euromilovníci, jo, tak vlastně se kámoší tady s Koblíškem, jo, který v podstatě nás jako Untermenschen nechtěl vůbec do Evropské unie, tak jako
jo, prostě vidíme, že ty lidi se asi fakt mění, nebo nevím, jo. Mm. Ale opravdu pozor, tady neplést si sudeťáky, protože Posselt nemá se sudeťákama krom nějakýho názvu vůbec nic společného. Tenhle ten koblížek, tak je ten euro, tjo, jak to je, euro, pan euro, bla, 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 jo, no tak to je úplně, že jo, odpad světa, jo, to je jako horší už kategorii lidí, v podstatě nelze moc hledat, jo, ke který teda tady ty kámoši jeho se hlásí, jo, takže to, že by teď tam přivítali Ukrajinu v Evropské unii, no, trošku s podivem, ale asi jo, protože ten Západ je celý servilní vůči tomuhle konfliktu a v podstatě Ukrajinu vedou víc než asi vlastní stát a zájmy. No. Ty když mluvíš, teda já se omlouvám, ale mě to hrozně rozesmálo, protože on opravdu vypadá jak kobliha. No, on má prostě kobliha, jo, vyteklá, no. Jo, a místo, jo, prostě kobliha má díru a on má místo ní hubu, jo, to je prostě tak odporný člověk, jo, že prostě, jo, jako omlouvám se, ale je to tak, jako... Tak, Bernd Posselt je, on je bývalý europoslanec, že jo, on tedy vede tu tézi té pane Evropy, nebo ten plán, nebo já bych to nazval, Kalergiho plán, nicméně já bych sem ještě chtěl trošičku opravit jednu větu, kterou řekl, opravit, ale ještě trošku rozvést, co řekl pan posluchač Tomáš z Vysočiny, protože ano, Adolf Hitler samozřejmě nesnil jen o jednotné Evropě, on snil o celém světě, ale on nebyl první, protože jako první s tím v Německu, s tou sjednocenou Evropou, přišli sociální demokrati a oni v tom heidelbergském usnesení z roku 25 to jasně deklarovali, že chtějí Spojený státy evropský a konec konců Schulz, tak ten kdysi dávno v Evropském parlamentu na sjezdu SPD německých sociálních demokratů, tak hřímal, že Němci do roku 2025, a to bylo v roce 2015 nebo 16, k příležitosti výročí Heidelbergského sjezdu, tak k tomuto stému výročí, takže naplní tento plán a cíle toho sjezdu a že tedy utvoří evropský, ty Spojené státy evropský, nebo tak nějak to tam nazývají. Takže tohle to nebyla jako první Hitlerova myšlenka, s tou byli němečtí soudruzi, s tou přišli němečtí soudruzi ještě před ním. Ale to je jenom taková historická spíše jako zajímavost k tomuhle tomu. Nicméně může nám to trošičku napovědět, že ten záměr toho federativní, no to, ono to ani nebude federativní uspořádání. Já si myslím, že to bude jako jeden velký protektorát, jo, Německa, pokud k tomu dojde. Takže oni opravdu s tímhletím ještě do toho roku 2025 jako na veřejnost vystřelí a že to skutečně se jednoho krásného, to myslím ironicky, dne probudíme a Česká televize bude na nás hřímat, jak musíme rychle se zapojit nebo rychle vlastně odsouhlasit, že jsme součástí Spojených států evropských. Já to nevylučuju. Já to vůbec nevylučuju. Takže to je jenom k tomuhle tomu. No a co se týče koblihy, tak tam je to úplně jasný. Koblihu mimochodem
Bernda Posselta nikdo nebere v Německu vážně moc. On je v podstatě tam, řekněme, v zapomnění, nevýrazná, jenom tady ty čeští politici zastupující zájmy, zejména Německa a ne České republiky, tak ti samozřejmě z něho dělají nějakou modlu. Jinak on je ten Bernd Posselt a vůbec celý to jeho, ten jeho sudeto německý Landsmannschaft, tak je v Německu naprosto úplně prostě nic, nula, nic, tečka, nevýznamný. Takže to jenom, aby teda posluchači měli takovou představu o tom v podstatě, jak si Bernd Posselt a to jeho uskupení stojí. Tak, vážení a milí posluchači, máme ještě 20 minut do konce, protože my jsme vůbec nedělali dneska přestávku, takže jestli máte další připomínky, dotazy nebo se chcete zapojit do diskuze, tak klidně můžete. Máme tady další SMSku. Zdravím Zdeňka i Jiřího. Já bych asi byl přijmout Ukrajinu do EU. Ten její rozpad by byl o to rychlejší. Jinak mě připomíná koblížek více obézního Adolfa. Tak hezký večer, chci mírové, Jiří Langmajer. Tak zdravím Jiřího Langmajera, děkuju za zprávu. Myslíš, že kdyby byla přijatá Ukrajina do Evropské unie, že by to vedlo k jejímu rychlejšímu rozpadu, Jirko? Takhle, k rozpadu Evropské unie rozhodně a věřím tomu, že by to vedlo hlavně k vyprázdnění Ukrajiny. Že krom starců a nemohoucích a dětí, tak by v podstatě nikdo živej a zdravej na Ukrajině nezůstal. Protože bez potřeby víz, bez potřeby nějakých cestovních pasů a tak dále, no tak by se rozprchli po zbytku Evropy. Co by tam zůstalo? Nic. To je prostě, vstup do Evropské unie si myslím, že by byl hlavně konec pro Ukrajinu. A myslím si, že vstup do Evropské unie není ani v zájmu Ukrajiny samotný. Že opravdu jenom tady zase, budu se opakovat, ta vládní prostě verbež nebo vůbec ty západní politici, tak tu Ukrajinu jenom manipulujou. Jenom jí tahají ze strany na stranu a pojď k nám a pojď ještě sem a tady to a tady máš peníze, nemáš zbraně, nevadí, Češi pošlou, prostě takhle to asi jako probíhá, že Ukrajina je prostě taková, jako mně přijde jako loutka, nemyslím si, že to je hlavní nějaký jako aktér, vůbec světovýho dění. Tak já si taky nemyslím, že to je aktér světového dění. Samozřejmě to ovlivňování a teďkon ať už ze strany Ruska nebo ať už ze strany Ameriky, tak to ovlivňování té Ukrajiny tam prostě je, já nevím, po rozpadu, tak to tam prostě jede. A tady ta Ukrajina, to, že v podstatě je tím prostředkem jenom, protože správně Washington Post napsal, že tenhle ten konflikt je zástupná válka mezi USA a Ruskem, že v tom Ukrajina dělá prostředníka, tak vyplývá i z toho, co nám vlastně prozradila nedávno i bývalá kancléřka Merklová, že s Hollandem, s bývalým tedy francouzským prezidentem, že slíbili, že budou dohlížet Němci a Francouzi na dodržování minských dohod a v podstatě Macron ten ještě měl nějak krátce předtím, než skončil Merklový mandát, tak ten ještě měl nějakou iniciativu k tomu, aby se teda jako v tom něco dělo z té strany Francie a Německa.
Merklová to naprosto odmítla. Nedávno přeci přiznala, že v těch minských dohodách nebo v tom dohlížení na plnění těch minských dohod, tak v podstatě, že to bylo úplně jedno Německu, protože to byl jenom čas, vlastně, který potřebovali na to, aby se Ukrajina dostatečně stihla vyzbrojit. Takže jako tam je to naprosto jasný a naprosto evidentní. Jasně, no a oni to teď budou ještě trošku vyhraňovat tu vlastně aktuální situaci tím, že tam, že jo, budou dělat ty různý cvičení a tak dále, o kterých jsi mluvil to. Jako není moc dobrý. No a ptal se, co v Čechách před chvílí a jestli nemáme teda žádnýho volajícího, tak nemáme jako teď. Zajímavost, jo. Povedej. Jo, z účetní knihy České republiky, respektive ze státního rozpočtu, že jo, kdy oni si schválili, že necelých 300 miliard bude letošní schodek. Jo, to je sice hezký, akorát, že on už schodek je 270 miliard teď v pololetí. Cože? Jo. No, no, jo, oni si schválili schodek, že do konce roku bude 300 miliard. No. Jo, necelých. Jo, a teď, vlastně ke konci května, tak je už 271 miliardy. Tak jo, to já to vidím na takových 600 miliard schodek. No, ve finále. Takže zbývá už jenom do toho jejich limitu, že jo, tak zbývá asi 24 miliard. Jo. A jestli opravdu jako myslí vážně to, co jakoby teď předvádí ta vláda, jo, různýma nákupama, dotacema, já nevím, čím vším, tak si myslím, že se úplně zbláznili. Já myslím, že Českou republiku, oni jsou do roka a do dne, jo, tak jak se říká, tak jsou schopní poslat klidně do insolvence, jako do bankrotu. Jo. To je prostě neuvěřitelný. Jo. S jakou drzostí oni řeknou, že jsou odpovědná vláda a že chtějí jakoby budoucnost a že chtějí všechno dělat líp a já nevím, kde si, co si, prostě plky nesmysly. A vem si, že jejich hospodaření je teď už skoro vyčerpaný. Jo, na začátku 6. měsíce. Jo, už jsou na stropu toho schodku. Jo. A to v podstatě nepřišly ještě žádný extra obrovský výdaje. No, takže ty teprve samozřejmě přijdou. Společně s Amerikou budeme bojovat, no, s bankrotem asi brzo. No, to budeme. To jako, no, o tom já si vůbec iluze nedělám, ale tady ještě než ten bankrot přijde, tak je potřeba ukrást těm lidem všechno, nebo téměř všechno samozřejmě, co mají, jak už tady dneska v tom pořadu zaznělo. Od příštího roku například se zvyšují, myslím, že od března nebo od dubna, dálniční známky o nějakých 800 korun roční. Pak zavádějí dálniční známky na den za 200 korun, což teda jako pro někoho je to ještě přijatelný, pro někoho je to už jako moc, ale to není všechno. Oni to povalej do těch lidí prostě jedno za druhým a to se nabalí a já si to vůbec nedokážu představit. No, no tak jako naše vláda, že jo, a vůbec směřování jako tý naší zemičky, tak že jo, lidi jsou nespokojení s tím nejvíc od vlastně doby vůbec, asi snad od revoluce. Jo, tak jako vidíme to na každém kroku, s čím by lidi měli být spokojení, jako za co by měli děkovat jako týhletý vládě, co pro nikoho udělala, neudělala vůbec nic, ani ty budoucí generace, který slibovala, že zachrání, tak nezachránila. Naopak, ještě jim jako přitížila, že jo, jo, a to by se měli už především hlavně uvědomit ty jejich příznivci, jo, a voliči, že opravdu nejsou hloupí, ale že se hold nechali napálit a že budou muset zvážit, koho u příštích voleb jako upřednostní. A myslím si, že
ten podvod zvaný pětikoalice, kde z té pětikoalice by se dostala sotva tak ODSka, nikdo jiný, jo, do poslanecké sněmovny, tak by opravdu jako volit tohleto neměli. No, protože to je tě jako dobrovolná eutanázie. Jo, to nebo tak. Já nevím, jo, dobrovolná sebevražda. Tě, tomu dodám trošku šťávy a opravdovosti, protože tak to je. Jak Jirko, mě tady zvoní telefon, tak já ho zvednu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Jirka ze Šumavy. Já vám ještě jednou. Mm-hmm. Když mluvíte o té ekonomice, tak jsem si vzpomněl, co teďka bude hlasovat o BHO. Mm-hmm. A jestliže to odhlasujeme, tak pro nás bude platit 5% z HDP, tak nevím, kde to ten Fiala bude chtít vzít, jako jo. 5% z HDP, když nejsme schopni dát 2% na armádu, to bude pěkný. Takže tak, jenom takhle to připomíná. Tak to mě teda uniklo. Oni mají... Ano, pokud půjde do VHO, tak 5% z HDP chtějí odvádět. Takže jsem to čet, nebo jsem to slyšel. Aha, dobře, tak jo, děkujeme za tuto zprávu. Díky, naslyšenou. Tak, tohle je teda masakr, protože vím, že ve VHO já vůbec jsem nenašel zprávy, se přiznám, o tom, jestli za Českou republiku do VHO někdo jel, případně kdo tam jel a kdo to tam podepsal. Ale vím, že minulý týden se ve VHO právě podepsal ten pakt, kde se ty členské státy, který to VHO sdružuje, tak, že se tam zavázali k tomu, že VHO přejme to pandemické, takzvané pandemické řízení nebo řízení pandemii. A v podstatě ty státy, které to podepsali, tak se vzdali naprosto veškerý suverenity v řízení, v tom takzvaném řízení těch pandemí. A mě by opravdu strašně zajímalo, jestli to, já si nedělám iluze, jo, já to nevím, ale jestli to někdo za Českou republiku podepsal, vzhledem k tomu, že fialová vláda skáče šipky do hřitních otvorů prostě každému, tak se obávám, že to tam za Českou republiku taky někdo podepsal. Jo? A jestli se teďkon teda vyplouvá na povrch ještě ke všemu, že my tam máme dávat 5% HDP, když my nedáváme snad ani ještě ani ty 2% do NATO, ne? Nebo už jo, já nevím. Ale to... No, prej už jo. To je šílený. To je prostě šílený. A VHO, když to jsou... No, já nemám slov. No, to je jako v podstatě další sebevražedná mysle týhletý vlády, že jo? Vem si, že prostě kdejaký idiot, který má nohy ruce, tak lítá si po světě a podepisuje různé dohody a my se to dozvíme maximálně prostřednictvím médií. A to už, když už má to pero v ruce a podepisuje, jo. Takže tady opravdu ta komunikace s občanama je minimálně na bodu mrazu. Jo, já bych řekl, že je to ještě daleko hůř, jo, na horší úrovni. A vem si, že opravdu, jo, oni horko těžko dávali dohromady 2% HDP na armádu, jo. A teď i kdyby to nebylo tolik, i kdyby to bylo, já nevím, 1-2%, je to prostě randál peněz. Ano. Jo. Oni je nemají. Oni se zavazují k něčemu, co nemají. Jo. Standardně mezi lidma se tomu říká podvod. Pokud se zavážu k něčemu, že něco někomu za něco dám, a už předem vím, že to nemám, no tak je to obyčejný podvod. Takže tady tohleto všechno jsou prostě podvodníci. Protože slibujou a zavazujou se k něčemu, co ví, že nemůžou plnit. Stejně tak, jako zase se vrátím k volbám, to jejich programové prohlášení. Oni od počátku věděli, že ty body ve většině případů nedokážou splnit, i kdyby stokrát chtěli, ale přesto se k tomu zavázali a lidi jim to zase sežrali a zase je šli volit. Jo? A prostě takhle to bohužel furt se točíme v kole a chtěl by to opravdu už prostě zarazit to kolo, jo? Aby všichni se tak nějak jako probrali
a opravdu si uvědomili, jako kde jsou a koho mají volit, protože tohle už přece není normální. Tak já přečtu poslední SMS-ku z Dendo. Můj názor na Merklovou a toho druhého je, že to vypustili schválně, aby Rusko odradili od nějakých jednání o příměří, aby jim prostě nevěřilo. Tak je to možný. Každopádně já jsem jenom citoval to, co řekla do médií Merklová, a to, že chtěli získat teda té Ukrajině čas, nevíme. Oni ty politici lžou jako velice často. Já bych řekl, že poslední dobou snad už nic jiného nedělají, kromě snad pár světlých výjimek. Ale ještě k tomu WHO, nevím, jestli jste na to narazili, ale teď se zase objevila zpráva, že v Číně se objevil nový druh koronaviru, který se šíří 40krát rychleji než varianty předchozí covidu a podobně. Já chci jenom varovat, že samozřejmě tím, co se děje ve WHO, tím, co se tam podepsalo, a tím, jak, protože to nejde o nic jiného, než zase o centralizaci moci a o tedy o další diktaturu, tak počítejte s tím, že že jsme se pandemií nezbavili. Naopak, my se s těma, já to řeknu německy, schein pandemii, budeme do budoucna určitě ještě setkávat a ještě potýkat. A bude opravdu jenom na lidech. Jenom na lidech, jak se k tomu postaví. Takže to je ode mě z dnešních příspěvků všechno. Jirko, máme ještě 3 minutky do konce, tak dám ještě tobě slovo. No, máme ještě spoustu času. Oni samotně tu svoji odpovědnost, jo, aby jako se neukazovali jako neschopní idioti, tak přesouvají dál, takže to, že to přesunou na WHO a pak řeknou, no my za to nemůžeme, za to může to WHO, my za to nemůžeme, za to může ta Evropská unie, my za to nemůžeme, to je prostě kolektivní rozhodnutí na to a tak dále. Takže oni veškerou svoji moc, kterou mají, jo, tak mile rádi převedou nikam jinam, kde za ně opravdu nikdo jakože rozhodne a oni pak jako se s tím budou muset prej jako těžce smířit. Jo. Samozřejmě, že to tak není. Jo. Jsou už předem domluvený, noty jsou daný a oni prostě jenom si udělají takový jakože falešný alibi. Jo. Ale zase, jo, na to opravdu prostě člověk nemusí být nějak jo, vzdělaný nebo já nevím co všechno, aby tohleto prohlíd. Jo. To jsou prostě obyčejní politikaření a prostě jejich triky. Jo. Svést pozornost nikam jinam, svést to na nikoho jinýho a vyklouznout z toho ze zdravou kůží a ideálně s 2-3 kuframa plných peněz, že jo, za to. Jo, protože WHO samozřejmě má centrálně tyhle ty pandemie řídit. No. Jo, o, tak. Ona je právně nemá řídit, ona o nich má informovat a dávat doporučení, jo. No, ale oni se právě jako chtějí domluvit na tom, aby WHO to i centrálně řídilo. No jasně, jo. o to jde. Celou dobu. Nevím, jestli jsi z toho všimnul, nebo posluchači, ale taky další zpráva, co jsem narazil, takže Česká republika snad odstoupila od nákupu na dalších nějakých sjednaných vakcín, ale bude muset platit penále. No jasně, jo. No, který to bude daleko vyšší než hodnota těch vakcín. Přesně tak. Klasika prostě, jo. Česká klasika, nebo vůbec evropská. No. Dobrý, hele, musíme končit. Tak ke konci. Takže já přeju všem posluchačům hezký večer, moc děkuju za pozvání a je to tvoje. Jo. Vážení a milí posluchači, moc děkujeme, že jste s náma všichni vydrželi až do konce tohoto vysílání. Bylo to opravdu dneska velice příjemné, protože bylo hodně SMSek, hodně jste volali, takže to bylo i hodně živé vysílání. No a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit a popřát vám pěkný a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a my se opět uslyšíme spolu ve středu. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Děkuji. A naslyšenou. Děkuji.